akce. Příbuzní, profesoři, zkrátka dámy a pánové. Mé jméno je Petr Šuchman a společně s kolegyní Lucí Malánovou vás provedeme tímto večerem. Dobrý večer. Chtěli bychom vás srdečně přivítat na vánočním koncertu Gymnázia Loďka Pika. Na jednom z koncertů z cyklu Zpíváme vám pro radost. Než však započneme samotné pění, mohli bychom si říci něco o historii 2. prosince. No tak, třeba před 210 lety se Napoleon Bonaparte korunoval francouzským císařem. Před 72 lety byla provedena první řízená řetězová jaderná reakce. No, potom Josef Tiso byl v Bratislavě odsouzen za fašistické činy během druhé světové války. No, a před 4 lety byl Chuck Norris jmenován Texasem Rangerem. Myslím, že tohle už by asi k historii 2. prosince stačilo. Takže co kdybychom se přesunuli k samotnému koncertu? Jistě, mám ale takový nápad. Počkej, nápad. No, zahrajeme si takovou hru. Co, jako my, teď, tady? No ne my, samozřejmě, že diváci. A co to je za hru, co ti napadlo zase? Schválně, jestli spočítáte, kolika jazyky budeme dnešní večer zpívat. Ale to je dobrý, se mi líbí. A schválně, starý dialekt by se mohl počítat zvlášť. To je dobrý, ne? Pak bych tedy poslal na pódium pana ředitele naší školy, Aleše Jenouška. Dobrý večer, dámy a pánové, vážení hosté, vážení přítomní, milí kolegové. Dovolte mi, abych vás všechny co nejsrdečněji ještě jednou přivítal na vánočním koncertu Gymnázia Loďka Pika. Nejprve bych ještě přivítal mezi námi vzácné hosty, na prvním místě partnerskou školu a pěvecký sbor Gymnázia Josefa von Fraunhofera z Chamu, a jmenovitě tedy tady máme představitele a zástupce gymnázia pana doktora Huberta Balka. Pana Kristiana Novotného, zástupce ředitele s manželkou. O to partnerství se na německé straně s naší školou, s naší kolegyní paní profesorkou Maříkovou také stará paní Birgit Habler, také ji vítám. A vedoucím sboru našeho partnerského gymnázia je pan Andreas Ernst. Já jsem velice rád a velice mě to těší, že naše gymnázium partnerské bavorské z Chamu to pozvání přijalo, a chtěl bych říci jenom několik slov. Nejedná se pouze o tu rovinu kulturního muzicírování, když to tak řeknu lidově, vždycky v zimě a na jaře, ale i během školního roku probíhají další projekty. Na ten rok 2015 v tuhle chvíli plánujeme tři, já zmíním dva z nich, a sice budou to Květiny pro Plzeň a potom Strom přání, který k nám z bavorského Chamu doputuje někdy na jaře, konkrétně tuším, že to bude 26. dubna, a bude to všechno propojené s Evropským hlavním městem kultury 2015. Takže to jenom pro ilustraci, abyste viděli, že ta spolupráce vlastně našich dětí a německých dětí, německých studentů je plodná a probíhá celý školní rok. K samotnému koncertu, ačkoliv jsme ho nazvali koncertem vánočním, tak bych chtěl říct, nebo uvést to tak, že stojíme vlastně na prahu adventu. Rozsvěcovali jsme první adventní svíci teď v neděli a takovou hlavní adventní symbolikou pro mě je světlo. To světlo, které postupně narůstá během těch 4 týdnů, tak bych si dovolil vám teď do toho adventního času popřát, abyste ho jednak našli sami v sobě, dokázali předávat svým blízkým, dokázali to donést třeba i na pracoviště, aby vše mohlo tedy vyvrcholit pokojnými a radostnými vánočními svátky. Takže to je moje přání.
Dank, dass wir auch heuer wieder eingeladen sind, uns an dem Konzert Ihres Gymnasiums zu beteiligen. Es ist Ausdruck einer mittlerweile über 20 Jahre andauernden Freundschaft beider Gymnasien, die sehr tief mittlerweile ist und die in vielen musikalischen und künstlerischen Projekten Niederschlag gefunden hat. Ich möchte mich bei Ihnen dafür bedanken mit einem Brauch, den ich für Deutsch gehalten habe, habe mir aber von der Hanna sagen lassen, es gibt es auch in Tschechien, nämlich mit einem Adventskalender. Já bych vám poděkovat i něčím konkrétnějším a vám Denken Sie an uns bei jeder Süßigkeit, die Sie bis Weihnachten zu sich nehmen. Vielen Dank und viel Vergnügen Ihnen allen noch beim Konzert. The first one you heard was called Engel, the German band Rammstein. Und Engel, the first song, the last song was called Angel, so in the little circle, from Engel to Angel. The second song you heard The More I Seek You is a religious song for the search for the people. The more I find you, the more
PD seminar, and in the seminar was the people write the songs themselves, and we were in the studio and make a CD about learn one song, and it's performed like this guy. He's a composer, and he's an excellent songwriter. it's a song about in English and in French. Fix you, it's from Coldplay.